Tak je ráno a jdeme na snídani. Včera si tady trsalo a dneska je to všechno uklizené, jak kdyby se nic nedělo. Je to tady moc pěkný a hlavně čisto. Čisťonko. Tak, celou tu trasu. Bazénky. Jak uklízíš. Jo. No hlavně, abych neupadla. Víš. Jsou krámečky. A dneska nefouká. Dneska vůbec nefouká. Takže to bude pěkný pařák, ale jinak večer a brzo ráno je chladno ještě. A moře studený, no. A vlny. A vlny. Ale my jsme v takové zátoce a tam vlny nejsou, ale tam dál na tom otevřeném moři. Tam jsou vlny. A ty 2 dny zpátky červený praporek byl. Takže a lidi už se cachtají v bazénku. Tak a teď se blížíme k naší restauraci. Bude gábl, já si dneska dám medík a budu mít medovou snídani. Tak, ještě takhle. Tak. A už jsme tady. Kaktusy. V plavkách, vej, pomalu. Pomalu. Tak, končím.